Prostorová geometrie cvičení 2 přečteme si zadání. Doplňte do tabulky počet kostek v označených řadách. Tak, tady už máme řady označené pouze těmi písmeny bez šipek, jenom na těch řadách. V tabulce je ještě označeno, kam co máme zapisovat. Tak jdeme na to, ale tohle vypadá jednoduše. Řada A, jedna kostka, řada B, to je ta za ní, také jedna kostka, řada C, také a řada D, také jedna kostka. To bylo je lehké. Podíváme se na stavbu B, to je trošku těžší, pozor, už tady máme tři poschodí a označení máme zase A, B, C, D, ale ještě nám přibylo EF. Zkusíme to taky dobře. Řada A jedna, řada B také jedna, řada C jedna a co řada D? Tady vidím jednu, jenže tahle ta kostka by spadla, kdyby pod ní žádná nebyla. Tam musí být dvě v té řadě D. Řada E, tady vidím jasně dvě kostky. Řada F vidím jenom jednu, jenže tadle by spadla, kdyby pod ní nic nebyla, nebylo a tady by to taky padalo. Jeden, dva, tři. Tady musí být tři. Je to tak správně? Tohle bylo hodně lehké a tohle máme také správně. Tak půjdeme na další. No, tak to už začíná být ještě těžší, ale nejenom v tom, že ta stavba je větší, ale tady nemáme označené, označená políčka. Takže jednoduše. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Tak jdeme na to. Řada A, jedna, kostka, řada B, jedna, řada C, jedna a tady dva, za ní. Dvě. Řada D, jsme uprostřed, jedna, řada E, jedna a řada F, to je jako řada C. A tady ta by spadla, kdyby pod ní nic nebylo. Dvě. No a G, to je stejně zarovnané. H, I, tady to bude po dvou. Dvě. Tak. Do D, víte co? D si třeba zkuste postavit. Zkontrolujte to, abyste to, jestli se to dá takhle postavit a potom můžete doplnit ten plánek, tu tabulku. A nebo i doplňte a podle toho to postavte, ale s tím už vám pomáhat nebudu. To už bych vám ukázal moc. Zkuste to sami.